opakování učiva, strana 4, cvičení 2. Přečteme si zadání. Vypočítejte, řekněte, jak spolu souvisejí dvojice příkladů pod sebou. Opět dvojice příkladů pod sebou. 8 minus 5, 18 minus 5. Jak to spolu má souviset? Tak 8 osm... Mínus 5, no to je jednoduché, to je do 10. Minus 5 rovná se 3. No a co to má společného s 18 minus 5? Takže 18, to je těchto 18 kuliček, bez 5. Budu škrtat bez jedné, bez dvou, bez tří, bez čtyř, bez pěti. Zůstalo mě jich 13. 18 minus 5 rovná se 13. Judá! 8 minus 5 rovná se 3. A tady to je taky. 8 minus 5 rovná se 3, ale je tady ještě desítka navíc. 18 minus 5 rovná se 13. Aha! Takže, já si to změním zase na černou. 8 minus 5 rovná se 3. 18 minus 5 rovná se 13. Čili. 7 minus 4 rovná se 3. To by znamenalo, že také 17 minus 4 rovná se 13. Ověřím si to na číselné ose. Takže základ 7 minus 4. Rovná se 3 a já teďka chci 17, minus 4, 17, minus 4 doleva skáču. Bez jedné, bez dvou, bez tří, bez čtyř. Ano, je to tak. Takže já se vrátím. 7 minus 4 rovná, rovná se 3, jsem se přeřekl. Takže musím si dát větší pozor. 17 minus 4 rovná se 13. Takže na co je mi to dobré? 16 minus 3 to je něco podobného jako 6 minus 3 rovná se 3, jenže je tam ta desítka navíc. 16 minus 3 rovná se 13. Vyzkoušejte. Funguje to.